je neděle, studio Kamarád, i když už to není studio Kamarád, pamatujete, co ještě za nás, taková ta klasika super myšky, tryskomyšky, tak Jonďa snídá rostlinnou pomazánku, údajně teda škvarková a napůl tam má francouzskou. A akorát, že si teda koukám, vzali tablet teďkon ke snídaní kruci písek. A Ninoška tady má lupínky. A já jdu asi ananasovat. Moc mi toho nezbylo, co? No jo, to je prostě ananas. Dobré ráno, já krájím ananas. A moc mi toho teda nezbylo, vidíte? No jo, to je ananas, no. Tak hezkou neděli. Tak Nina od včerejška pořád u mě hučí, ať jdeme mixovat ještě večer, ale jako to nešlo, protože já už banány někdy o 8:30 jíst nebudu, neměla jsem na ně ani už chuť. Ještě poslední půlka banánu. Tak, dáme trochu vody a jdeme mixovat. Banánová kaše. Posypeme kokosem. Dáme si tam hodně vápníku. Dali jsme si tam mák. No. A hotovo. Banán, tam to je vápník, to černý to je mák, ananas a na ozdobení strouhaný to je teda svačinka. Můžeš takhle dát si špenát. Je teda rozmražený, ale to nevadí. Tak dáme si do toho dva banány. No a právě si prostě dělám oběd. Zaleju to vodou trochu. A ty banány už chápete určitě, proč prostě čekám, ať vypadají už jakoby hodně podezřele, protože oni jsou potom fakt strašně sladký. A je škoda tam do toho přidávat sirupy a tak. Tak a jednu část si schovám na potom. Je to teda kejdička, ale to mi vůbec nevadí. Tak, zašroubuju si to. Tak. A hotovo. Jinak taková kompostová suvka. Já kdybych měla fakt kompost, tak jako vím, kam to mám dát. Takže tam jsou dva ananasy, kolik 7 banánů, myslím, ten špenát, ještě něco tam bylo. No, pustý. A já už tady mám asi hodinu vodu s citronem, já jsem na to úplně zapomněla. Teplou vodu, teplejší. Ještě mám mokrý ruce od toho citronu. A klidně si tím pomatlám obličej. A ještě já se teda musím dolít. Tohle je kokosový olej. A já si ho dávám ještě na vlhkou pokožku, protože on potom, že když vám ten obličej usychá, tak on komplet se zatáhne do té kůže. A já vždycky i dětem, když vylejzají z vany, říkám, neutírejte se ještě, takže já mám ještě jeden kokosový mám v koupelně. A vždycky je tím taky přetřu i sebe, to tam na sebe naleju. No a přeci jenom já jsem musela do té koupelny, protože tam máme ještě, nebo spíš já, děti to nepotřebujou. Je to jako myslím zrovna tenhle ten typ, je to značka zase DM teda a je to Alverde. A já si vždycky takhle postupně koupím nějaký jejich výrobek. A hlavně jestli uvidíte značka, teda vegan, kdyby to nebylo vidět, což znamená, že to není testovaný na zvířatech. A je to Q10 tělová emulze s mangovým máslem a artičoky. Tělová emulze s vysoce cenným pečujícím komplexem obsahuje mangové máslo, bioavokádový olej a extra z bioartičoků, receptury s vysoce účinnými formulemi koenzymu Q10 a bioartičokovým extraktem napínají pokožku. Ta je již po prvním použití pevnější, já nevím, že by se mi neklepalo už břicho, ale zatím nepozoruju, my to asi tak 2 dny to mám. Hladší a 24 hodin hydratovaná po 7 dnech, prej.
Pokožka je viditelně pevnější. Po 4 týdnech, asi úplně ideální, že nejpotřeba liposekce. Po 4 týdnech Vojtečka prokazatelně se zvyšuje elasticita a pevnost kůže. No, produkt je vhodný, neobsahuje syntetické vonné barvící konzervační tohle. A z biologického zemědělství kontrolovaného. A včera jsem právě tak seděla jako a přemýšlela jsem nad tou huní. A je to minimálně teda mango, já spíš si, no minimálně, no, mango a ještě možná limetka, citron a indulona nivea, modrá indulona, něco takového dohromady. No, takže a nebylo to tak drahý, asi 69 korun, což je tak cena normálního, podle mě, když není něco v akci, i taky nějakého tělového mlíka. Jo, to je hrozný, zvířata nám slouží fakt na testování kosmetiky, na jídlo, prostě je to hrozný. Já se vám ještě říct, ale teda, jako já už vím, co chci říct, jo, ale nevím, jak vám to mám vysvětlit. Držím tady takový papír a včera tak večer jako usínám a říkám si, jak bych to ještě těm lidem, jako nechci vás přesvědčovat nic, ale tak svěřuju se s tím, co mi napadlo. Co mě napadlo, jako chci vám říct, že abyste si uvědomili, že když jdete do řeznictví, do Globusu, tam, kde je taky výběr, dobře masáně, na mě tady rozesmívá, tak mě nikdo nerozesmíle, teď je to vážná věc, ale ne, je to vážná věc. Kde je výběr fakt masa, tak tam máte, že jo, nebo i řeznictví na tabuli přijdou napsaný dneska akce a teď. Vepřová hlava, to s vámi zdůraznuju. Vepřová hlava, vepřové koleno, vepřový jazyk, že jo, ledviny, játra a vepřové sádlo, jo. Zvířata opravdu nám sloužej, jako proč nejíme kočku a psa, protože jsou krásnější a roztomilejší než prase a kráva třeba, nebo tele. Takhle to prostě je, no, takže chudáci tyhle sty, co jsou v těch, jak já říkám, koncentračních táborech. A teď si jenom uvědomte, kdyby se jedli lidi, kdyby my jsme sloužili taky na jídlo, jo. A není potřeba, aby nás někdo jedl a není potřeba, aby se jedli zvířata. Takže koukejte, jo, na tenhle papír. Nezroste se, doufám, že u toho někdo nejí. Takže řeznictví akce, mě je to zaostřený. Lidská hlava, vepřová hlava, že jo, vepřová hlava. Lidské koleno, vepřové koleno. Lidský jazyk na prodej, vepřový jazyk, jo. Ledviny mladé, tak nechtěla jsem napsat tele miminko, tak prostě mladé ledviny. Mladé od koho asi? Játra, lidská, že jo. Lidské sádlo, tak vepřové sádlo, tak lidské sádlo. No, tak jenom taková jako myšlenka, jo?
Tak já se loučím, jdu pomalu sestříhat to video, ať to mám hotový. A chci jenom říct, že jestli jsem se někoho dotkla takovým tím drastickým papírem, kde jsem teda ještě zapomněla uvíct pojem vepřový srdce, tak lidské srdce, tak to jsem tam akorát zapomněla. Bylo to třeba možná drastický, což nikdo nečekal, ale já jsem se s tou myšlenkou od včerejší vlastně nějaký noci musela svěřit. Prostě musela, pro nějaký třeba uvědomění si ještě, no. Děkuju za pár hezkých komentářů i za zprávy. Jedna byla taková jako ironická, já vím, že třeba jsem se toho člověka mohla dotknout, třeba ten člověk zrovna je neděle, že jo, sváteční neděle, mohl mít řízek, třeba pro brojzela, nevím, prostě měl řízek, měl kus masa třeba, a já jsem se ho dotkla, já jsem mu zkazila chuť k jídlu, což chápu, mě třeba by taky někdo kdysi zkazil tímhletím chuť k jídlu, ten řízek bych nedojedla, jo, kdybych zrovna si otevřela takovouhle fotku. Jako chápu, že jsme pro někoho ti, co jíme bez masou stravu a nechceme jim brát ani jakoby ty mlíka se steroidy a nechceme jim brát vajíčka a takovýhle, tak já to chápu, že jsme pro ně blázni, ale tak jako prostě záleží nám na zvířatech, nebo mně záleží na zvířatech, taková prkotina, že jo, no, ironicky taky. No, tak já se loučím a děkuju za zhlédnutí. Ahoj.